vítám vás u dalšího dílu. Hodně jste nám psali o tom, že chcete, aby jsme zašli někam do nějaké exotiky. Ať už tam padala čínská, mexická, vietnamská a tak dále. Takže dneska jsme udělali takovej trojboj. Půjdeme do třech restaurací tady v Českých Budějovicích a půjdeme do mexický, půjdeme do vietnamský a půjdeme taky mimochodem do indický. Ale nepůjdu sám, vzal jsem si na to tři pomocníčky a mám je přímo tady, já vám je představím. Janička, Krištůfek a Andrejka. Ty mi dneska pomůžou, projdeme to spolu, pak to nakonec zhodnotíme, tak aby se vám to líbilo, půjdeme přesně tam, kam vy jste mi psali. Jako první jsme vyrazili sem, kousek od náměstí, vyzkoušet trošku ty autentický indický kuchyně. Tak jdem na to. Já už tady mám Arzuna. Arzune, kam si můžeme sednout? Jasně, super. Arzun říkal, že si můžeme sednout tamhle do rohu a vychutnat si oběd. Já to trošku vím, protože jsem se tak trošku kamarádil s jeho segrou. Máme za sebou. Já si myslím, že dobrý. Je úctíhodný, že ty kluci dokážou dělat 300 jídel přes obědy. Svědčí to jenom o tom, že ta indická kuchyně je v Českých Budějovicích docela oblíbená. Co myslíš, Krištofe? No, jídlo bylo jako vždycky výborný a opravdu si myslím, že to je kousek Indie uprostřed města. Jo, bylo to prima. Samozřejmě to pálilo, takže myslím si, že si na to vzpomeneme i zítra. Kdyby náhodou ne dostatečně, tak teď jdu na Mexiko a toto určitě doladí. Rád jsme se přesunuli na Vltavu, kde se nachází jediná mexická restaurace v Českých Budějovicích a tu si teď jdeme vyzkoušet. Tak berem pomocníčky a jdem na to. Mexiko máme hotový, za mě dobrý, hodnotím skvělé, autentický prostředí, zajímavý, nevšední jídlo. Co myslíš ty, Andrejko? Já musím uznat, že jsme si velice pochutnali a já jako bezlepkář velmi oceňuji, že tu mají velký výběr jídel. Jo, výběr, dobrý, jdeme dál. Tak jsme v autentický vietnamský restauraci na náměstí. Paradoxně nemají tady jenom vietnamskou kuchyni, ale dělají tu i skvělý sushi. Já tady mám Milana, jenomže on neumí moc česky. Čau, Milane. Ahoj. On neumí moc česky, takže popovídat si úplně nemůžeme. Na druhou stranu, udláš nám něco dobrýho? Nějakou dobrou vaštu? Ano, uvazím vám pro vás. Super, díky. Tak jo, díky a my se jdeme najíst.
poslední, s kým jsem nemluvil, Janička. Janičko, jak chci zhodnotit dnešní den? Tak dnešní den byl super a myslím, že jsme to zakončili stylově tady na výborným sushi. Já si taky myslím, hudlana. Tak a máme to za sebou. Doufám, že se vám exotický díl líbil, že si třeba něco z toho, co jste dneska viděli, zajdete dát. Za mě super, mám plný pupek, nevím, jak to teď zvládnu, ještě si jdu na náměstí dát trdelník. A příště, jestli to klapne, bychom mohli dát fenomén český hned po pivu a smaženým sejru, a to je pizza. Takže se máte na co těšit. Čaudy.